tiskové konferenci, první v kapsu tam s trenérem Romanem Nádvorníkem, v klasické hodnocení pak dostal na vaše otázky. Romane, máš slovo. Už jsem věděl, že nás čeká těžký zápas, že Opava tady nemá v podstatě co ztratit, může akorát získat. Že se bude snažit dostat do hry a nám bylo jednoznačně v domácím prostředí ten zápas vládnout a vyhrát. Dostali jsme se do první 100% golové šance Polidarem. Hned asi v 5. nebo 6. minutě, kdy jsme měli dovedení, to se bohužel nestalo a ten zápas pak se odvíjel, by byla velká bojovnost na obou stranách. A spíš to vypadalo, že ten zápas rozhodne jedna standardní situace, kdy někomu propadne na jedné straně balón. My jsme si tam vypracovali další 2 nebo 3 šance. Kodrem, který netrefil prázdnou bránu a škoda tam nějakou střelu. Soupeř taky tam měl jednu golovou šanci a ve finále jsme měli líp řešit ty breakové situace v tom druhém poločase, kdy jsme šli 4-3, 5-3. Dostali jsme to sice z té strany do 16, ale to zakončení nemělo takový parametry, aby bylo golový bohužel a ve finále jsme v 90. minutě měli obrovský štěstí. Při šanci, podle mě uřeny Sopovi ty hlavičkou do břevna. Určitě zklamání z toho, že jsme nezískali 3 body, že jsme nedali góla. Hráčům můžu poděkovat za to, že to odpracovali, že celý zápas tam nechali všechno. A bohužel nás zrazila ta produktivita v té 16. soupeře. Děkuju. Tak prostor na otázky máte právě teď. Slovenčetek a dobrý den. Vy jste po třetí za sebou remizovali 0-0 doma, tak jestli jich ztrát vás třeba mrzí víc? Všechny ztráty doma mě mrzí a všechny ztráty už slyšel z doma čaty kolem nás. Říkám, to na tom jediné, co si můžeme říct, že je dobrý, tak to, co nebylo v minulý sezóně, to se nedařilo udržet 0, tak my jsme udrželi 3x za sebou, ale říkám, potřebujeme bodovat za 3 body a potřebujeme dát gola. Teď by se nám hodil jeden gol, z toho mi bylo jeden z Liberce. Že nám to nic neřešilo, takže říkám, my jsme potřebujeme prostě doma držet zádu nulu a dát jakýhokoliv jednoho gola. Ještě nějaká otázka? Ještě někdo má? Ne? Dobře, tak tím je vše vyřešeno. Děkuji vám za přítomnost na tiskové konferenci. Děkuji Romanovi také. Naschledanou.